zrovna na tohle a na tohle. Mm-hmm. Čau lidi, doufám, že nás slyšíte. Prosím o nějakou konfirmaci, tady to můžeš shodit. Tady máš taky tohle. Slyšíte mě dobře? Slyšíte mě i dobře? No vás tady mám takhle. Slyšej. Super, takže vítám vás na dnešním streamu. Už jsem to tam psal, dneska budeme dělat nějaké otázky. Je to se zvěnou. Dneska budeme mít nějaké otázky ohledně Gamescomu. Počkej, já si asi slovím telefon. No to by si mohl. Já to mám. Budeš to mít takhle libově přes tu, to se ti líbí, ne? Počkej, já si půjčím tady to USBčko, můžu? Můžeš si to půjčit, no jasně. No, ale to bych tady musel najít nějaký prázdný ještě. Jen to šumí, jo. Ještě moment. No, tak, no tak už pak. To pořád to šumí? Nestávám pryč. Ale už to nešumí, ale tady možná upečem taky. Tohle si to, na co tady budeš mít, jestli to nevadí. No, to nevadí. Já tam, čekaj, vole. Tak. Jsme tady trošku jsme tady nastavovali všechno, až jsme to nastavili tak, jak jsme měli. Čekaj, dám. No, jasně. Dobrý, zkusit. Nechceš to nás spíš po tohle? Ne, to je dobrý, no to by se ti bude blbě hrát. Tak, super. Ale bylo to, no, něco. Vaginka 22, to jsem přesně potřeboval vidět. Já si tady ještě dám... Abych viděl to okno, jak tam vypadá, co tam je napsané. Už vytvoř nějakou tu custom gameu. Tak, počkejte ještě chvíli, už tam samozřejmě nalevo nahoře vidíte jak máte psát ty otázky, takže dneska uděláme, napiš prosím tě, dej tam replay game, nebo jest takovýho. Dej tam nějaký heslo, který nám neříkej ještě. Tak to je dost jasný se vzalesu. Tak ok, tak... Pamatuješ si ho? Vlastně. Tak jo, dej tam create game. Super, tak. Takže, hrajeme na Eastu, ještě předtím, než se tady lidi připojí do hry, tak můžete sem psát otázky, které byste chtěli, abychom se zeptali na Gamescomu. Jde o to, že já jsem součástí té crew, která jede za replay na Gamescom a díky tomu mám možnost ovlivnit třeba Bětku nebo Yuffie, koho budeme točit, aby se ptala na to, na co chcete vy. Takže... Jsme se rozhodli, že můžete prostě do chatu napsat otázku v tom smyslu, jak to vidíte nalevo nahoře na té obrazovce a já si ji zapíšu a pak na tom Gamescomu, až buď potkáme toho vývojáře, nebo budeme mít nějaký rozhovor s vývojářem, nebo se dostaneme k tomu stánku, kde oni jsou, tak se jich zeptáme na tyhle otázky, který vy nám řeknete. Takže otázky, které se chcete ptát na ten Gamescom, pište teda do chatu, já to si to všechno přepisuju. Další věc, pokud se chcete zeptat na cokoliv na Reload, my jsme ty dva, který jako pro vás vytváří Reload klub, takže se můžete zase opět zeptat, ale s Battleman a Slow Mode zatím nemusíš, až toho bude víc, tak jo. Tak. Takže se můžete ptát i na Reload a mezi tím budeme hrát, bude tady Jirgy si hrát Volko, abyste se taky trošku zabavili. Takže prosím, pište ty otázky ve tvaru, jaký je nalevo nahoře a ty mi prosím tě řekni heslo do té hry. 123 ABC, složitý docela. 123 ABC. Tak to je heslo do hry na Volku, je to na Eastu samozřejmě. Hra se jmenuje Replay Game, takže se můžete dostat dovnitř. Je docela v pohodě. A já si jdu teda přepisovat ty vaše otázky. Takže Saints Row bude na Xbox, DayZ kdy vyjde, to už mám. Battlefield 4 kdy vyjde.
Tak to se taky zeptáme. Jo, pokud chcete znát hry, které budou na tom Gamescom, můžeš prosím tě si tady na ten list a dát Ctrl-C, tady to, co je zatím. No, tady to, na to klikni Ctrl-C a hoď to do chat. To není Ctrl, Ty vole, nic neklikej, prosím. Ty vole, když máš blbou klávesnici. Já nemám blbou klávesnici, vole. To jenom ty jsi tady udělal srdčku s rozhodnou. Tady můžete vidět hry, které budou na Gamescom. Takže si to můžete projít oči a můžete se zeptat. A ještě čekáme na dva lidi, kteří se připojí do hry. Na jednoho člověka. Tak dáme bota, ne? Toho posledního vlastně. Máme venku hezky, takže chápu, že lidi jsou venku. Ty voda, imun, nevzem tři. Já mám teda už plný friendly, takže je to docela těžký, když vás přijmu, jak se stejně nic nestane. Tak, takže no můžeš... Tak jo, jdem na to, no. Kam mezi tím, co bude Regisy hrát, tak se můžete... tak se můžete ptát na ty různé otázky a buď si zapíšeme, nebo zodpovíme, co bude ohledně Revolu. Tak, Sword.cz, Assassin's Creed 4. Já, abyste se nedivili, tyhle otázky, které si zapisujem, tak pokud budeme mít nějaký rozhovor, ve kterém tohle uplatníme, a což my teda uplatníme, tak může se, ty vaše otázky se můžou objevit i v pořadu, v replay, takže... Už tady někde dobrý runy na týma? No takhle to, jaký chceš, mám tam milion. Really nice. Takže FIFA 2014, inovace ve hře a turnaje, mám zapsáno, Command & Conqueror, kdy vyjde, pokud potkáme, určitě to zeptáme. Když tak si projdeme teda ty hry po jedný zatím, co tady bude když si hrát, tak co koukám, tak tam bude, ano, online, Arma 3, ta už je mimochodem teď jako beta na Steamu. Mm-hmm. Myslím, že už by to... je jako beta. Arkham Origins Blackgate. Na větu vyjde, tak to se docela těším. Hele, COD Ghosts, co bude jako bonus super single playeru a multiplayeru by třeba byly... Jo, jasný, na to se určitě zeptáme. Nějaký delay na tom streamu asi? No, je chvilkovej, ale je to pár sekund. Tak, Wildstar, jestli bude free to play, samozřejmě se zeptáme. To mě taky mimochodem taky zajímá. Tak, super. Z Gamescomu, já budu natáčet ten Gamescom nejspíš, jak to vypadá, takže můžete se určitě těšit na večerní vlogy s Bětkou a s Jufí a když už budeme třeba něco vědět, co se nedostane do pořadu. Pokud se ty otázky nedostanou do pořadu, tak to budou nejspíš na refreshi. Pokud se dostanou do pořadu, tak uvidíte v pořadu a je možný, že zkuste když tak to psát v tom... To je pračka. Zkuste to psát v tom formátu, jaký je nalevo nahoře na té stránce, jo. Jestli byste byli tak hodný. Třeba kdy vyjde Mafia 3, tak jenom jako... Mafia 3, pomočka, kdy vyjde, to tak těžký. Mafia 3... Kdy vyjde? Mám zapsáno. Battlefield 4, kdy vyjde, už mám zapsáno, takže to už nemusíš ptát. Jo, co tam je teda za další hry? Batman Arkham Origins, tak ty předpokládám, na to se docela těším, takže na to se už jaký půjdeme podívat. To mě nějaký docela zajímá ta hra. Ten kabel asi nejde natáhnout víc. No, to je jedno, tak. Já popravdě neznám odpovědi, já jsem jak nesleduju třeba Battlefield 4, tak je možný, že vyjde fakt 31. října. Mafia 3, bude to nějak navazovat na předešlý díl? Tak zeptáme se, to mě docela zajímá. Předešlý je tvrdý jako mladý, že? Mm-hmm. Tak, co tady máme dál? Ty klíče, co jste dávali na Facebook, byly funkční, no do té doby, co jsme dali na Facebook, samozřejmě funkční byly, že?
Vzhledem tomu, že se všechny ztrácejí během 2 sekund, tak to. Jaký bude mít Tesso platební systém? Tak to se zeptáme. Pokud tam samozřejmě, nejsem si jistý, jestli všechny tyhle hry, které tady o nich mluvíte, tam jsou. Pokud tam budou, tak samozřejmě se zeptáme, že? Pokud tam nebudou, tak vám pak řekneme, že tam nebyly. Já si samozřejmě zapíšu teď všechny otázky a pokusíme se zodpovědět většinu z nich. GTA 4 vyjde i na PC, tak to jsem zvědavý, jestli nám odpovědí jako prvním na světě. Samozřejmě si zapisu. Máš tam GTA 5 napsáno. No, to je totiž je GTA 5, nebo proč jsem řekl GTA 4. Tak, Watch Dogs, kdy vyjde, to mě taky zajímá samozřejmě. Plus na to Mafii 3 se optejte víc, tak pokud budeme mít, pokud tam bude, já si nejsem jistý, jestli tam je, ale pokud tam bude, tak určitě se zeptáme. Elder Scrolls, kdy vyjde, jo. Pokud na ty otázky samozřejmě, já myslím, že Watch Dogs to víme, že jo, kdy to vyjde, ale... Šikriste. Pokud to nevíme, tak... Mafia 3 bude i multiplayer. To mě docela zajímá, pochybuju, že by teda byl, ale... Můžeš když tak prosím ti dát Alt-Tab a snížit jenom hudbu u toho? No, Alt-Tab 0. No, dobrý, třeba tady. Už nedrž ho, prosím tě. Co dáš? OK, jsi tady sem a tady je hudba. Hej, no. No, vidím to. Hej, teď je tam nalevo, seď napravo tady u toho, až se to srovná. Jo, ty tam nejseš vidět, vole, počkej, můžu? Aha. Super, tak. No, to můžeš kliknout. No, nemusíš altabovat, to prostě klikni. Vole, nech mě být. Tak, League of Legends jsme na Eastu teď. Tak. Co tady je teda další? Možná ti to upálí ruku. No, je to docela to. Já si to dám ještě. Ne, pohodě. No, mě to třeba taky nevšimně. Já se to vydržím. Tak, co tady je? Total War Rome 2, jak je udělaný PvP, jestli for fun nebo s competitive se statistikami. Tak, mám to zapsáno. Co je dalšího? Můžu ohledníš se na konečního giveaway, který nepoběhne, jak to vysvětlíte? Můžu se zeptat ohledně dnešního slibovaného půlnočního giveaway, který neproběhl. Jak to vysvětlíte? No, vedení Replaye mělo takovou akci, na který bylo spousta alkoholu, grilovačka, takové věci, tak předpokládám, že je to kvůli tomu. Ale... Nebál bych se, že myslím, že klíčů ještě bude dost, takže tím bych byl docela v klidu. Takže, co tady je dál? AC4 je hardware, nároky na PC, zeptáme se. Wave bude mít stánek na Gamescomu, to se musím podívat, ale nemyslím si. Bude na Gamescomu Blizzard? Bude na Gamescomu Blizzard. A tak ten tam je snad každý rok, to je snad nějaký problém. Tak, další věc, bude mít Wasteland 2 multiplayer. To jo, nevím, jestli tam je, ale určitě se zeptáme, pokud tam bude, já si to zapíšu. Zaklínač 3 bude moc hrát co-op. Tak. To zase pochybuju, ale zeptáme se. DayZ upřesnění data vydání už tady mám zapsáno, takže to musíme. Bude na Diablo 3 nějaký datadisk, to jsem si celkem jistý, že bude. A je možný, že ho tam zrovna Blizzard oznámí, takže určitě si zapisuju. A určitě z toho přivezeme i nějaký video. Aha, to rád vidět, aby tam bylo tolik lidí do rána. Co to tam s ním hraje za navýšenýho Slováka, jste u někdo hraje na to? Tak, The Bureau XCOM Declassified. Proč se změnil původní název a proč už to není first person, tak to mě taky zajímá. Ta hra vypadá skvěle, takže se zeptáme. Watch Dogs bude třeba připojení na Xbox, třeba připojení k internetu. Zajímavá otázka. Zase zapisuju. Bude tam Call of Duty Ghosts a nemyslím si, protože to tady nevidím. Je možný tady to, co mám tady jako list, tak je možný, že to není updatovaný, ale nevím. Samozřejmě pokud tam to Call of Duty Ghosts bude, tak
se z toho přivezeme nějaký videjko. Witcher 3 Wild Hunt, sběratelská edice, zeptáme se, pokud tam bude. Blizzard, přijde velkou klikej, než Blizzard, jestli bude nový datadisk na WoWko, zeptáme se. Budete se zase ptát, jestli vývojáři znají nějaké české hry? Těžko říct, je možný, že jo, je možný, že budeme mít nějakou novou otázku. Takže dál. Bude i Battlefield 5, tak já si tady napíšu, jestli tady už přemýšlej nad Battlefieldem 5. A... Battlefield 5 jde, ale nepochybuji, že nám o tom něco řeknu víc. Jo, pokud je tam Call of Duty Ghost na to nás napsaný, tak určitě se s ním budeme bavit. Kdy jde Might and Magic Heroes online? Tak pokud tam Might and Magic Heroes budou, tak si to zapisu, kdy vyjde. Kde vlastně budou zodpovězené tyto otázky? Buď v pořadu, pokud to bude, jako pokud budeme mít nějaký rozhovor s těma vývojářema, nebo uděláme ještě ty blogy, které budou během toho Gamescomu udělaný, a pokud by se to nezodpovědělo tady v jednom z těchto těch věcí, tak ještě na refreshi všechny tyhle otázky, co jste mi tady položili, tak já tam vždycky dám tu otázku a pod ní dám odpověď, na kterou jsme získali, pak tam dám odpovědi, na které jsme nezískali, a dám tam, napíšu tam samozřejmě důvod. Takže, co dál tady je? Bude kdo věce na streamu, pochybuju. Já se k tomu nehodlám vyjadřovat a rád bych, abyste nebyli zprostý. Což to bylo? Nechtěj hned ty se vůbec, tak ti to pak řeknu. Dead Rising 3 bude i na PC, zeptáme se. Dead Rising 3 na PC, Dying Light, když je to vyjde. Tak. Mám zapsáno, Wolfenstein, New Order, nové informace a příběh. Tak to mě nějaký zajímá, takže se ptáme. Vás to vás datadisk. Tam předpokládám, že by bylo spíš nějaký DLCčko, nebo buď nebo nová hra, a to spíš asi na novou konzoli. Já si tady k tomu připíšu ještě DLC nebo nový příběh. Nebo novinky prostě. Tak. Ubisoft tam bude i s mám online, dej blogu. Várzí, plánujou banovat cheatery. Já jsem to teda hrál chvilku, takže nevím, ale zeptáme se. Rayman Legends, budou DLC? Zeptáme se, určitě. Tak. Uděláte v pořadu ukázku Counter-Strike Global Offensive? Já mám pocit, že už jsme to už bylo v pořadu recenzováno, takže myslím, že už ne. DayZ Standalone, kdy vyjde, už máme zapsáno. DayZ předpokládaná cena, to je zajímavý. Minulý rok jsme měli rozhovor s Deanem Hallem, který teda vyšel trošku později své play, ale myslím, že tam bude letos taky a to. Jaké jsou nároky na PC při Battlefield 4, na to už jste se tady ptali. Ne, neptali, takže já si to tady píšu. Nároky na PC. Už máme pěkných pár otázek. Tak, co dál? Pochybuji, tam Half-Life 3, kdy vyjde, tak to beru jako troll otázku, na to se vůbec ani nebudem ptát. Pokud samozřejmě bude mít šanci, tak se ptáme, ale to už je takový automatický. Čelo Striker, myslíš, že by byla možnost si s tebou zahrát Armu, Operation, no, možnost by asi byla, ale ne v nejbližší době, protože já na to nemám moc čas teď, takže to. Nechystej něco nové, nechystají Call of Duty Modern Warfare, tak na to se zeptáme, jestli nechystají něco jako novýho ohledně Call of Duty. Dobrý, je to no, teplý, co tady? Já se jsem to snažil dát ráno, ale to Call of Duty Modern Warfare novinky. Tak. Krása, jsem byl Arma 3, v jakých intervalech budou vycházet části kampaně? Zajímavá otázka. Zeptáme se. Mimochodem, mám takový pocit, že tam bude i Athene a ten Swifty a určitě s nima
se pokusíme udělat rozhovor, takže pokud byste měli na ně nějakou otázku, tak napište třeba Athen nebo Swifty a za to tu otázku. Thief 4 požadavky na PC, takže zapisuju. Tam již vydrží kolko dvě hodiny, tam již je Razer a vydrží docela dlouho. EA jsou to takový zmrději v reálu. Tak jako teď udělali docela pěkný Humble Bundle, takže myslím, že to není zase tak strašný. Jsi hrozně pondanej, co? Tak, Call of Duty bude někdy free to play. Se pochybuju, ale otázku si píšu. Tak, Battlefield 4, Battlefield 3, proč jsou na tu hru takový hejty, tak to asi, nám vývojáři nezodpovědí. Nároky na PC při GTA 5. Kolik má ten Asus 50? Nároky na PC. To je v první řadě, jestli ta hra vůbec vyjde na PC, jo. Tak. Nějaký návod, jak koupit Humble Bundle, kreditku mám, ale jen na výběr, takže ne povoleno do zahraničí. Tak, teď se tě tady můžu podívat teda. Mám pocit, že ono to jde přes nějaký ten... Aha, tak to si nekoupíš, tak jenom přes PayPal. Můžeš si, pokud si chceš koupit ten Humble Bundle a nemůžeš kreditkou, tak můžeš si udělat PayPal, na ten si poslat peníze a GTA 5 vyjde na PC, to už máme zapsáno. Varzí, víš, kdo je Summit 1G, nevím, takže to asi... Nechtěli byste do pořadu pozvat kluky z ČSLA studia? Já si zapíšu tohleto. A do Nido Army 2 a pohovořím na tohleto téma s producentem. Tak, super. Čekejte, já si ho tady musím to napsat. Třeba ty tvoje hlášky jsou fakt přehnaný. Že jo. Tak. Další otázky teda. Mad Max Cop, to mě taky zajímá. Já vlastně veškerý informace ohledně Mad Maxe, myslím, že se můžete těšit, protože dětka je do Mad Maxe dost zapálená, takže to je v pohodě, takže Mad Max zapisujem. Budou tam výváři Milestone, to nevím. Nevíte, GTA na PC, nevím, Crysis, neplánuje EA nový díl, zeptáme se. EA tam zrovna určitě bude, takže to bude podle. Pokud ti to nejde zavolej na banku, jo. No PayPal, že nastavíte. Mountain Blade, nový díl, pokud tam bude, určitě se zeptáme, kdyby tam byli minimálně výváři, tak se jich zkusíme zeptat. Warzy vrátí peníze lidem, které ojebali, no. Zkusíme to formulovat trošku slušněji, co zeptáme se. GTA Online opravdu zde bude tolik funkcí, jak je sebláno, co když přijde někdo, kdo nebude spolupracovat, všechno, co stojí, padá na hráči, co ti s tím jenom pozdíce, co ti strukturu, co se bude nahlávat. Jo, takže na GTA 5 Online od Speedy Czechnzen se určitě zeptáme, už to tady mám napsáno. Tak, instaluju Crysis 2, co jsem tady získal. Sorry. Warface, kdy si to můžu zahrát mimo Rusko? Tak jestli tam vůbec budou ty vývojáři, když jsou z Ruska. Mám zapsáno. Tak. Pokémon X a Pokémon Y bude mít i staré světy. Zeptáme se, no. A tady to by možná šlo i sehnat na internetu tu otázku, ale zeptáme se určitě, pokud to tam bude. Doom 4 jestli je ve vývoji, tak... A myslím, že dokonce je ve vývoji teda Doom 4, ale zeptáme se.
Call of Duty Ghost bude hra s botama. Budeš moc hrát s botama? Call of Duty Ghost. Cože? Budeš mít boty na sobě. Ubisoft si neplánuje Far Cry nový, tak já si myslím, že ta hra vydělala dost peněz, že by mohl i plánovat, ale... Tak. Budete někdy pořádat event na DayZ? DayZ server nám aktuálně nefunguje, protože máme trošku problémy, respektive Armin měl problémy nějaký s tou hostingovou agenturou, takže nejspíš v nejbližší době ne, jak to ale vyjde standalone. Určitě chystáme DayZ server a ty seš teď hrozně mrtvý. Jsem, ale utyču. Čumak odjíždím. Seš Tito? Fucking Tito, víš? Tak, další otázky. Riot Games budou panovat každého hráče, co napíše Polák nebo Siema Polák? To se zeptáme, pokud bude mít šanci. Cože? Si budou banovat každého hráče, co napíše kto Polák, Siema Polák. Nebylo by to od věci úplně. Crysis připravuje se nový díl, tak to už máme zapsáno. Budete rozdávat klíče z Humble Bundle na Facebook? No tak asi budem, že jo? Pokud ještě nám nějaký pošlete a pokud ještě nějaký získáme. Budete taky hrát Crysis 3, aktuálně teď na streamu ne. Mafie 3, jestli plánuju, už máme zapsáno. League of Legends, kdy bude ukončení sezóny 3? No, já myslím, že tam na League of Legends bude... No ne, těžko říct, jestli tam bude nějaký stánek nebo něco takovýho. Tam určitě budou tam pařit, takže... Ne, s botami Custom Games Call of Duty... To bylo ke Call of Duty, že jo? Ten Custom Games, jo, tady. Napíšu si tady ještě Custom Games. DayZ server už se rozjíždí, má nové správy. Jo, super, Batman už tady formuje. Mad Max bude co-op, tak to už jsem se tady mám napsáno. Blave hodlají vydat novou hru, tak pokud tam Blave budou, tak se jich zeptáme, že jo. Už mám pěkných jako pár otázek tady. Máš tady napsáno trochu Attack Speedu na toho Shrooma řekáně. Jo jo. Od Porky Brambora. Jo jo, to je Prokop, jo vím. Když už vydají novou hru, tak to bude nový titul a ne třetí díl, to je pravda. Proč se včera večer nerozdávali klíče? Protože vedení Replay mělo akci, na který jsme si užívali grilování a alkoholu. To je jako mimo to. Bude Battlefield 4 rovnako zabugovaná sračka jako Battlefield 3? Tak se můžeme zeptat trošku, to budeme formulovat líp, už si to tady zapíšu. Battlefield 4. Mě být. Tak. Bude co-op v GTA 5, tam bude, to na to můžu odpovědět hned, bude tam GTA online, bude to jakoby standalone. Já myslím, že to GTAčko bude mít multiplayer, ale bude mít GTA online, nebo bude mít jako manu. Takový GTA online, ty se tam s tím fupujete docela dlouho. Já neměl manu, tak jako co mám dělat? Nic. Takže tam nemá cenu se ptát. Ahoj, budeš někdy hrát Farming Simulator 2013? Nebudem. Vyjde Prey 2. Budem určitě. Ne, já nebudu hrát Farming Simulator. Napíšu se Prey 2, jestli vyjde. Ty vyjde někdy v tomhle století. Století. Tak. To je Prey jako Prey, ne jako Prey. Tak super. Wow. Tak, takže dál. Budete rozdávat klíče na standalone, pokud nějaký dostaneme, tak je určitě rozdáme. Hra, jak vypadá s PC verzí The Division, pokud je ve vývoji, a jestli je stejně na Xbox PC. Na Rogland můžeš prosím tě napsat tu hru, jako jaká to hra. Já úplně nerozumím té otázce, protože nevím, co je to The Division, tak tam buď napiš ty vývojáře, anebo tu hru, jestli můžeš. Rockstar Games, kdy vyjde GTA 5 pro PC, už máme zapsáno. Rockstar Games, kdy chtějí, proč nechtějí vydat GTA 5 na PC, se zeptáme, proč tady ne, to ještě k té otázce doplním. GTA 5, proč nechcete vydat na PC?
bude tak. Pár otázek. No jasný. Plánuje EA vydat NHL na PC? Tak to se zeptáme. NHL na PC někdy. Tak. Co dál? Za prvé nakonec vydej, za druhé, protože vidím v tom mapu vlastně. LOL, dýchá kolega vedle tebe, no. Snaží se. Dýchám, ale soustředím se, nebo jako. Proč je Dark Souls tak obtížný na projití, tak to asi není otázka na výváře, to je prostě těžká hra. Protože, ten úplně děti už EA, jak je to s Mirror Edge, jestli je to dvojka nebo nějaký remake. Mám pocit, že je to dvojka, ale zeptáme se. GTA, myslím, singleplayerové mise, aha, singleplayerové mise v GTA, jestli budou hnát co-op. Jo, tak to je zajímavá otázka, na to se zeptáme, pokud budeme mít šanci. Máte někdo klíč na Sims 3, blablabla, nějaké informace ohledně Cyberpunk 2000, zeptáme se. Cyberpunk mělo jako superový trailer a pak se o tom nic neslyšelo, že jo. Nové info. Dejte mi někdo klíč na PS3. A na Roblan Super Division, jestli v tom vývoj, jestli je vývoj PC verze, jestli vyjde společně s Xbox verzí. Na Roblan, díky za otázku, mám zapsáno, určitě se zeptáme. Payday 2, v čem je lepší jak Payday 1? Tak může to být otázka na výváře, proč ne? Electronic Arts chystají nový díl ze série Skate. To je hodně dobrá otázka a na tu se rád zeptám, protože Skate 1, 2 mě hrozně bavily a 3 taky. A vlastně 2, 3, protože ty 1 jsem nehrál. A bude Battlefield 4 zaměřený na pro gaming? Zapisujem. Battlefield 4 je zaměřený na pro gaming. Tak, super. Plánuje Blizzard Warcraft 4. Zeptáme se. Doprdele. To je vole, Asus. Proč jsem před chvilkou dostal ban na 10 minut, nevím, to byl asi náš bot. Proč mi to začalo? Nějaký stručný popis PayPal, jak to funguje, jestli je to free na benzínkách. PayPal je free, takže to bylo free. A4 Games, kdy vyjde další díl Metro? Já to všechno speedy checknu, já to všechno kopíruju do textáku, pak to ještě upravím, aby to bylo nějak srozumitelný, ale stíhám to zatím všechno. Replay budou dneska klíče na Facebooku, co, tak to nevím popravdě, asi jo nějaký. Věděl jsem nějaký ve zprávách nový klíče od fanoušků, myslím, že jo. Nevím, jestli to zaznělo, ale bude GTA 5 podporováno Steamem? No tak pokud vyjde na PC, tak asi jo, zeptáme se určitě, myslím, že to bude otázka hlavně na Rockstar Games. Nevíte, jaký bude další díl WoWka, to už jsme si zapsali, pošud o něm to prostě nesmí. Aké mapě byla přenesena Battlefield 4? Jo, jaký mapy budou z Battlefieldu 3 do Battlefieldu 4? Battlefield 3, tu Battlefield 4, přenesený mapy, mám zapsáno. Plánuje Blizzard World of Warcraft film, to jsem si celkem jistý, že plánuje, už jsem viděl nějaké informace o tom, že World of Warcraft film bude, takže v pohodě. Wildstar, nějaké nové nezmíněné info o hře, tak zeptáme se, no. Vidím, co na to budu. Jak to bude s Darksiders po krachu THQ? THQ. No já nemyslím si, že Darksiders někdo koupil, nebo nevím, kdo je koupil, takže... Pokud tam někdo bude od toho, kdo by nám tomu něco řekl, tak se tam. Kde prosím najdu odpovědi na otázky, které budete mít zase stream, kde o tom bude mluvit, tak buď budou otázky v replay, ve pořadu, nebo budou v blogách, který budeme mít každý den z Gamescomu, nebo budou na
na tom na refresh, já myslím, že stejně všechny otázky napíšu na refresh, napíšu k ním odpovědi, ale budete moc zjistit, jako budou ty vaše otázky se objeví někde i takhle nejspíš. Tak. Ale na refresh je najdete 100% a já tam potom všechny dám. Bude kustomka na vestu, to asi nebude. Nějaké nové informace o Total War aréně, takže píšu si. Infestation je 2 roky stará hra beta. Company of Heroes, datadisk, příběhové DLC, píšu si. Activision Tony Hawk, nějak se na něj zapomnělo. To je pravda, ona jak vyšel skate, který byl lepší podle mě, teda, tak už se jim moc nechtělo do nějaké skateové hry. Tony Hawk už je přece jenom starý páprda. Treyarch, chystá se Black Ops 3, zapisujem. Electronic Arts, chystá se nový díl Skate, už mám zapsáno, takže to. Děkujem za odpověď a kdy bude, nevíte, film, jo, to nevím, popravdě. Oni to teď nějak vytvářejí, ale zadej, já ti zase tady naklikám. Mm-hmm. Ještě jednu hru nebo už ne? Ale dej klidně ještě jednu, jako ještě máme, je teprve půl hodiny to trvalo. Mm-hmm. Vyhrál jsi aspoň jenom, dělal jsi tam něco, ty 2-1. Tady na to, no má, klikni na to okno tam vzadu zatím. To jo, tak já se zase založím, ne? Zase založ, no. Tak, už se zase vracím zpátky k otázkám, jste rychlí, takže... Já tady dám ten slow mod, protože už to nestíhám. Takže, kde jsme skončili? Celkovo při každé hře bych se pýtal, či budou podporované starší konzole, popřípadně, či tam budou nějaká omezení 24 hráčů. Tak jméno dáme... a heslo stejný zase. Cože? Jméno a heslo hry jsou zase stejný. Jo, takže 1, 2, 3 ABC? Mhm. Já tady napíšu si otázku, budou podporovat X3 šedé a PS3. A na to se teda zkusíme ptát u všech těch otázek. Chtěl bych se zeptat, jestli EA nedělá KOTOR 3. Jak se zeptáme. Tak, EA KOTOR 3, by bylo dobrý zrovna, jenže oni začali dělat, že jo, ty Star Warsy a jako MMOčko. Klub Reload už funguje, bohužel ještě nefunguje, otevření klubu Reload chystáme na začátek října. Takže bude i Replay Fun Day, na Replay Fun Day se dozvíte víc. Pochodem na Replay Fun Day budeme prodávat lístky na VIP večírek, který bude v Reload právě s Bětkou, s Tukanem, s celou crew jako Replay, samozřejmě se mnou, s náma, že jo, a i s Reload streamerama, který můžete potkat jako Mazim, s Teragderim, Fimlarem, Minxy a Leokem třeba například. Tak, jaký je tvůj osobní názor na práci BISu, jaký máš názor na titul Arma 2, Arma 3, já jsem to moc nehrál a teď to nestíhám zodpovědět, takže... Je série Warhammer 40 000 mrtvá, no, zeptáme se, pokud tam někdo bude, kdo by nám to zodpověděl, pokud je mrtvá, tak nám to asi fakt nezodpoví nikdo. Elder Scrolls bude mít Battleground a jak bude craftit? Zajímavá otázka, píšu si. Já to pak budu muset všechno probrat a dát to dohromady. To. Infestation není v betě, jaký budou profese, pojďte navést. Jo, ještě se můžete dva připojit do lolka, takže šup šup. Prokada Infestation i roky, jo, jasný. Jaký máte dojmy z Call of Duty Ghost Multiplayer? Já jsem to nehrál, ale napíšu si. A pokud to tam budeme hrát, tak napíšeme nějaký dojmy. Ovšem, tady to na to asi byl nejlepší Mazarini a ten s náma bohužel asi nepojede. Nevíte, kdy vyjde Mafia 3, už jsme napsali. Plánuje Fable pokračování, cashby, ale píšu si. Třeba tam potkáme někoho, to je myslím teď od Microsoftu, že jo. Fable 3, pokračování. Thief, jestli hra zůstane hlavně u stealth akce, nebo bude trošku akčnější, tak zapisuju si. Jedem. Bude Fable 5, už jsme to psal, pravda, Steragdary není let's player, za to se omlouvám, ale budete ho samozřejmě taky moc potkat v Reloadu. Vlave, proč jejich simulátor nošení klobouku v válečném prostředí už skoro rok nedostal novou zbraň Team Fortress 2? Tak, píšu si. Dobrá otázka. Nejze série Call of Duty, tak tam není moc co psát, je to všechno na Eastu. Vyjde někdy Mafia 8, tak to se psát nebudem, ano. Dobrý, takže já zase
tady vypínám ten slow-mo, protože už jsem se tady do tomu stihnul to dostat. Tak, Hans, tak čau čau. No. Age of Empires bude někdy pokračování. Nevím, jestli tam Age of Empires bude. Od koho je Age of Empires teď, jo? Vůbec nevím, uvidíme. Kde jste písali o Mafii 3, no nějaký otázky na Mafii 3 tady jsou, takže... Myslím, že po této hře už asi budeme končit, takže... Takže pokud máte ještě nějaké otázky na Microsoft Age of Empires, díky za informaci, no tak ty tam asi budou s něčím, se tam. Takže pokud máte ještě otázky na Gamescom, tak se můžete ptát, všechno si to tady zapisuju. Můžete to takhle podívat. Všechno tady zapisuju. A pokud máte otázky na Reload, tak samozřejmě rádi zodpovíme, pokud si... Bude pokračování metra, už jsem si zapsal, takže chceš se napít? Ne, pohodě. Jaká je nejlepší hra, co jste kdy hráli? Co myslíš? League of Legends, ne, nejlepší hra, co jsem kdy hrál. To byly Kotory, ne? Když jsme hráli spolu u tebe, ale. Za mě nejlepší hra, kterou mám do dneška hrozně rád, je prostě Mafia 1. No, pravda. To je pravda. Mass Effect 4. Bude Mafia 3 pokračování dvojky, už jsem si zapsal, takže to je. Jsi paní? Jsem vdanej, teda jsem vdanej. Jsem oženěnej, takže nejsem plnic. Mass Effect 4 bude napsáno. Hra s nejlepším dějem. No jak si taky Mafie, že jo. Tak, nějaký další otázky, nebo budeme jenom pařit tady? Reload. V čem je lepší lížu Credence oproti botě 2? Hele, nevím, jestli můžeme úplně zodpovědět tu otázku objektivně, protože bude pokračování metra, už mám zapsáno, takže v pohodě. Nevím, jestli můžeme objektivně ohodnotit, protože my hrajeme hlavně LoLko, nehrajeme Dotu, takže já jsem Dotu si jednou zahrál, nebo asi třikrát jsem jí hrál, takže jako mě prostě se líb hraje LoLko, pro toho hraju, ale jako, že bych mohl vyloženě říct, proč je ta hra lepší, nevím objektivně, proč. Mě prostě baví víc, něčím, tím enginem a všim. Kdy otvíráte klub na začátku října? Což je trošku později, než jsme původně očekávali, ale... Protože Vorel, ale... protože jeden takový milý pán jménem Vorel. A jinak v pohodě. Titanfall, kdy vyjde, mám zapsáno. Jak je to s Ignite Enginem pro PC, je mrtvé nějaká šance, že by tento engine přistál i na PC? Tak já popravdě o tom moc nevím, takže si o tom pak budu muset něco přečíst, abych se mohl zeptat toho správného člověka. Ale napíšu si Ignite Engine pro PC, mrtvé nebo je nějaká šance. Poraďte nějaký dobrý herní notebook, já myslím, že Goldmax asi by byla to správná šance. Nějaké nové info o VRC 4? Tak to je nová otázka. Píšu si do hejzlu. Jsem přesně na chvíli dobře. Tak. Takže, co tady je dál? Už se na to jdu podívat. Bude Max Payne 4, píšu si... Max Payne 4. Bude, nebude, nevím. Bude, nevím. To je od Remedy, bylo to od Remedy, ne? To je od Rockstaru teď vlastně. Co říkáte na nového Champlu? Určitě jsem ho nehrál, takže... Nevím. Názor na Far Cry 3 mě to moc nebavilo, takže sorry. Nejoblíbenější postava ze všech her charakteristicky, teď vám to neřeknu. Bude mít Minecraft Hot Coffee mod, tak pokud tam někdo bude, tak... Minecraft Hot Coffee mod...
Od Kofi není to takový ten naked mod, co byl v tom, co byl v GTAčku na hru. Nechtěli byste si někdy věnovat ve Play 2 až 3 minuty hrám na Mac? Mac sice nejhraní a někdy bude potřeba zahrát. No, těžko říct, tohle je pro otázka pro producenta, můžu mu to navrhnout, ale... Jestli bude nový Halo, mám napsáno. Když vyjde PS4, budou hry pořád vycházet na PS3, na to už je odpověď, ano, budou. Budou vycházet ty hry jak na PS3, tak na PS4. Bude se pracovat na Legacy of Kain, Son of, nebo už to skončilo, Dead Son, tak už si tady zapisuju. Jsem si tady nějak to. Minecraft nepřidáte Herobrina, byla by sranda. Tak to je otázka zase na adminy asi na všeho Minecraft serveru. Je to to, co myslím. Proč tam je výběr těch čimpů? Jo, protože to se lidej a tak. Sorry. Tak. Co říkáte na Fallout 3, tak to zatím nevím, proč si nezahrajete radši vodko, to že mě nebaví teda. Co mě zajímalo, jestli v GTA 5 poladili grafiku, protože nejde plynule na lepších PC, tak jo. Píšu si ohledně GTA 5. Myslíte, že třeba PS7? Bude nový Half-Life 3, tak na to se ani nevím to. Kde bude další Replay Fun Day na 4Games, nebo už někde dřív? Replay Fun Day bude na 4Games, je to mezi 10. a 14. Replay Fun Day bude v sobotu, budete tam moct vidět celou Replay Crew, budete moct vidět mě, což asi není teda velký bonus, bude Replay dokonce bude mít i stánek na celém Fun Day, na celém 4Games. A uvidíte samozřejmě Bětku Tukana, Maziho, Steragdaryho, Yuffie a předvedeme vám tam nějaký novinky, které chystáme. Jednou z nich je samozřejmě Reload Club, který vám předvede Steragdary. Na Replay Fun Day na 4Games na našem stánku si budete moct pořídit lístek na sobotní večerní akci po Replay Fun Day, která bude se odehrávat v Reloadu a která bude, na který bude samozřejmě Tukan, na který bude Bětka a na který bude spousta her a zábavy. Takže co dál? Kdy bude NVD Shield u nás, tak myslím, že někdy o Vánocích, ale jednu už mám tady sebou. Musím uznat, že mě to fakt chytlo, protože já nemám žádný Android přístroj doma, mám BlackBerry a nemám ani tablet, takže jsem z toho docela nadšený. V Replay neuděláte retrokoutek. Retrokoutek, můj kolega není panic, to pochybu. Retrokoutek, o to se snažila právě Yuffie, šéfredaktorka Refresh, a ona teď nemá tolik času, ale myslím, že něco chystala, takže vidíme. Tak tam dostáváš docela peklíčku od toho. Ale on se asi moc nepřiblíží k tebe. Jaký je optimální PC na dnešní dobu, to úplně nevím. Dá se do vaší komunity nějak dostat, tak dá samozřejmě. Když napíšeš nějakou recenzi, můžeš ji napsat pak na e-mail info@tripsy.cz a pokud to je dobrý, tak třeba bys mohl psát pro Refresh nebo i pro Replay. Bude ten Replay Fun Day na Moravě? Ne, 4Games je veletrh, který je v Praze v Letňanech, takže tam to bude. Striker pořád platí to, že kde mě najdeš, tam si mě přidej, no samozřejmě. Pokud je najdete v kterýkoliv hře, tak si mě můžete přidat a určitě si s váma rád zahraju. Myslím, že jsem zatím nenašel jinýho Ostrikera nikde jinde, jenom nějaký týpek je na YouTube jako Ostrikera, to je nějaký ten. Ze Švýcarska je týpek. Co myslíte, že bude lepší hra Call of Duty Ghosts nebo Battlefield 4, to úplně nevím. Budete dneska rozdávat key do her a nejspíš tam nějaký, jako jsem koukal, že v chatu nějaký jsou, takže asi jo. Nepřijde Replay turné na Slovensko. No, to není úplně turné, je to Fun Day a myslím, že tenhle rok určitě ne. Možná příští rok, pokud budeme mít víc fanoušků i na Slovensku, uvidíme, že je tam o nás zájem a vyplatí se nám to, tak tam třeba někdy v budoucnu přijdeme. Plánujeme nový Deus Ex, tak to je otázka opět na Gamescom.
Já vím, že teď vyjde na Android a na iPhone vyjde nový Deus Ex The Fall. A myslím, že chystají teda nový Deus Ex, takže o tom zjistíme. V tom Nvidia Shield máš už češtinu nebo ještě angličtinu? Je v tom čeština normálně, je tam Android klasický, jako má tak kdekoliv, v tom je čeština. Všechno hrajou česky. Nebo co je snadě v češtině. Amnesia Machine for Pig bude strašidelnější než první Amnesie. Dopisuju si. Ty vole, já se nepřežil tady to. Fail. Myslíte, že se ještě oplatí kupovat Xbox 360? Asi už ne. Ale chystá se do pořadu někdy v budoucnu přizvat Flygana. Flygana, mimochodem uvidíte i na 4Games. Tam ho uvidíte naživo, bude tam vás představí a samozřejmě plánujeme s ním už i nějaký další věci. Chystá se, to jsem odpověděl, 2K Games vyjde nový Bioshock, píšu si. Přijdete někdy na Moravu v budoucnu možná, já myslím, že v budoucnu, jo, ne tenhle rok, ale do budoucna 2-3 roky dopředu asi jo. Chystáte se pozvat do pořadu někdy slavné let's playery, jako je Minecrafták, tak teď to není aktuálně v plánu, ale myslím, že to jednou k tomu dojde, že tam nějaký slavný let's playery pozvem, jako Minecrafták, který bychom teda pozvali. Xbox versus PS4, co si myslíte, že je lepší, to nevím. Nějaká dobrá hororová hra, to nevím. Moty 123. Jo. Kolik je asi budete rozdávat, to nevíme. To je, kolik budeme rozdávat ty hry, to je dost takový namátkový, takže těžko říct. Co říkáte na WoW, město Pandaria? Já jsem od TBCčka vůbec nehrál, takže... Vyjde někdy Minecraft 2, s tvrdým i, to pochybuju. Ale píšu si, jestli vyjde. Watch Dogs, jak si tvůrci představují mobilní hackování? Myslím, že Watch Dogs si dokonce budeme moct zahrát, takže uvidíme, zeptáme se. Jak vypadá Flygun? Vím, jak vypadá, ale to uvidíte na 4Games, takže tak. Tak, Fear 4, píšu si, vyjde. Replay, hněte se na ty klíče, čekám 8 hodin, ani jsem si nezahrál, byla to Assassin's Creed, sorry, no. Tohle je asi hodně na... To je asi na producentovi, aby to tam všechno naházel, ty klíče, co tam jsou. Last of Us vyjde na PC nebo nevyjde, to si tady zapíšu. Jestli se tam pochybuju, že to chystají vydat na PC, jo. Ale napíšu si to a zeptáme se. No, se to tady napíšu znovu takhle. Budu mít dneska co dělat, to pak budu všechno tady přepisovat. Tě. Mě je dopsal na Facebook. Já dost to přijde. Assassin's Creed film, jo, no tak já myslím, že ten už je teda jasný, že tam bude hrát hlavní roli ten, jak se jmenuje ten týpek, tyhle, Michael Fassbender, ne? Takže ten bude hrát. Hrál si někdy Call of Duty Black Ops 2, jestli ano, dal si svou, nehrál jsem Call of Duty. Ahoj, budete dneska rozdávat klíče, dáte na Facebook stránku hodinu, předtím přichystejte si FPS a tak. Myslím, že tohle bude, že prostě, hezky. Myslím, že tohle bude dost tak namátkový, takže... Proč tam vůbec příběh to bude nachází? Tak to je celoucký, to je. Shit! No? Stejnou vlastně, ale... Já mám ani vůbec. Pozor, ne? Tam tohle jenom. No, tak dostal. Tak, kolik už jste si zapsali otázek? Tak mám pocit, že takový dvě A4, jako. Tohle budou. Už to ještě zpracuju všechno, jak to bude fakt sranda. Thief 4 informace, tak. Thief informace, tak to tady zapíšu.
Kolik vás je v Reload? No tak aktuálně, já nevím, tak to je jako celý replay tým, že? My jsme tak jako částečně replay tým, částečně ještě noví lidi, kteří jako se tomu věnují, protože jinak bychom nemohli nestíhat dělat pořád. Takže jako v rámci toho Reload týmu bych řekl, že jsme asi 4 zhruba. Samozřejmě jako musím do toho počítat ty replay tým, protože nám hodně pomáhají. No. Že jsme kamarádi všichni, takže si hrozně pomáháme. To je těžký, jak to říct. Bude pokračování Last of Us. Mám pocit, že jsem si to buď zapsal, ale zapíšu si to znova. Last of Us, pokračování. Já jsem si zapisoval DLC nebo pokračování. EA, proč byl Dead Space 3 nic moc? Tak zeptáme se, že? Hraješ Minecraft server replay? No, máme Minecraft server replay, já teda opravdu moc Minecraft nehraju, ale doporučuju tam přijít, protože admini se o to starají, aby to pro vás bylo co nejlepší, takže určitě se podívejte na Reload web a tam můžete najít informace, jak se dostat na Minecraft replay server a překlojit se. Tak. Za kolik máte hry na streamu? Cca za kolik? Asi za 60 tisíc, co jsem na to koukal. O Striker, co hrají za hry? Všechno možný. Miluju indie hry a hraju hlavně LoLka teď. Dice, proč jim nejde Battlelog? Tak to nevím, to je asi aktuální otázka psát. Dávací nebudu. Sim 4, proč vypadá jako první díl? Vypadá to, že pořád kupuji stejnou verzi. Tak. Zapíšu si. Proč většina pořadatelů kašle na východní část Morava Slezsko, nějaké akce dal od Parhy by byly fajn? Sice jo, pokusíme se třeba nějak příště se dostat dál, jenže v Praze je přece jen nejvíc lidí a aktuálně se nám to nejvíc vyplatí. Mně se vybíjí tyhle... Teď počkejte chvilku s otázkama, já si musím dojít pro nabíječku. Dobrý, už mám počítač v síti. Tak. Battlefield 4 na Steamu. Pochybuju, že bude Battlefield 4 na Steamu, ale můžu se zeptat. Jaká divize v League of Legends? Jsem v platině 5C. Bude Dead Space 4. Zeptáme se. Mám pocit, že už jsem to dokonce zapisoval, ale... Tak, co dál? Prej dvě informace už mám zapsaný někde. Dá se ve 14 letech dostat k vám do Reloadu? Tak samozřejmě můžeš přijít a... zahrát si. To asi nebude problém. Co říkáš na The Last of Us? Mně se ta hra líbila, ještě jsem ji nebyl schopný dohnat. Far Cry 4 už jsem si tady někde zapsal, že se zeptám, takže super. Jak ti to jde vůbec? Nic moc. Tak, můžete samozřejmě psát další otázky na Reload, nebo otázky, které chcete, abychom se zeptali na Gamescomu, já zatím budu koukat na Gisiho, jak tady figlí. Godzilla. Mě by jako ten Zilla nevadil, ale on tam je zakemperný ten Zack. Sám je rozsekal. Co si myslíš o GTA a takhle? League of Legends 2 pochybuju. V nejbližší době by to chystali, ale můžu se zeptat. Tak.
To si tam můžeš normálně přijít a zahrát si, jestli ano, jedu do Prahy. Reload Club bude normální herna, počítačová herna a herna deskových her, kde si každý bude moct přijít. A samozřejmě bude tam velká možnost potkat Steragdaryho nebo naše moderátory. Máte mrtvou na my. A budete si tam normálně moct přijít zahrát počítačové hry, deskové hry, co budete chtít. Máme už úžasný kulatý dvoumetrový stůl na deskové hry, ten je fakt parádní. Mirror's Edge 2 příběh. Píšu si. Co si myslíš o GTA 5 online? To už tam bylo. Máte nás rádi, milujeme vás, protože bez vás bychom nemohli dělat tuhle práci. Microsoft je v čem je lepší Xbox One než PS4 Sony a opačně, tak zeptáme se, že? Jestli vůbec na tohle můžou odpovědět oni to. Tak. Rainbow Six Patriots, v jaké části vývoje se nachází, jestli se na ní pracuje. Tak, jestli vyjde Lucian, lol. Tak se zeptáme na to, nevím, kdy vyjde teda. Kdy bude reload? Na začátku října budeme otvírat. To jsem si už celkem jistý teda teď. Čekajte zájezd ze Slovenska v reloadě, tak určitě se těšíme, pokud zajedete i ze Slovenska do reloadu, tak budeme rádi. Pokud nám to dobře půjde, tak chystáme reload i v dalších částech České republiky. A samozřejmě na Moravě a možná i na Slovensko, pokud nám to půjde. Bude to tam zadarmo. Samozřejmě vstup je zadarmo, jinak normálně hry. Bude to tak, že na počítače budete mít 50 Kč na hodinu, na deskové hry bude jednorázový poplatek, ukážu, že dostáváte na prdel, dobře. Jednorázový poplatek, kdy si půjčíte třeba ve 4 hru za 150 Kč, můžete jí hrát, jak dlouho chcete a zaplatíte těch 150 Kč jenom za jako tu hru, ne za každýho. Tak, je vstup do rolu zadarmo? Je zadarmo. Duke Nukem Forever, jestli bude, píšu si. Jestli vyjde Xbox na nějaký konzole, tak na to se zeptáme, na to chybu. Teda LOL, jestli vyjde na konzole. Asi ne, no. Zeptáme se. Na betě už si Lucian hraje úplně naprd. Bude DLC Guild Wars 2. Takže já se tady zapíšu. GW 2 DLC a Survarium nové info. Crysis 4 info. A to je zatím všechno, co tady vidím, takže jdu se postačím na tebe chvíli, a ty pro tady super. Já jsem tuhej. Já mám pocit, že ten týpek je z Rao Diamondu, ne? Nevím, ale jsem hrozně tuhej. No, jako my dostáváme docela na prdě od rychlíře. Bude Dirt 4 nebo Dirt Showdown 2? Píšu si. Já pak budu muset projet vždycky od koho to je, teda, abychom se ptali těch správných lidí. Dishonored 2 si bude. Mám ti prý říct, aby si šel pušnout bot. Pepa 017 tady docela jako kosí dost. Kolik má už ty? 9.02. Pepa bude asi problém trošku, no. Pocit, že to je Diamond, ne? Máte rádi pivo? Já nepiju alkohol, takže... Takže tak. Já jdem, majte se tu pěkně, tak čau. A jestli vývojáři Bioshocku vysvětlí konec, to já jsem Bioshock nedohrál ještě. Na to se asi zeptá otázka. Teda, co jsem to řekl? To se asi zeptá otázka. To se asi zeptá Bětka, chtěl jsem říct otázka. Chtěl dodávat, teda. Pojedete se někdo z reloadu nebo z replaye podívat na Minecraft? Mám pocit, že tam pojede Fimlar nebo někdo takovej, takže... My asi ne. Tento stream Regisy kolikrát zmáčknul levé tlačítko? Což je asi 1000krát. Hodněkrát, no.
Takže tam je nějaký rage quit, tyhle. To je to, jak slyšíš to klikání? No tak máš to hned pod tím, že? Bioshock pokračování, na to jsem se tady, to jsem tady už napsal, ale napíšu se. Bude Torchlight 3. Píšu. Nepij alkohol, je to rebel. Není to rebel, prostě jsem se rozhodl, že nebudu pít alkohol. To je jednoduchý. Můžem si s váma zahrát lolko, no určitě můžeš. Teď ale tady po týhře už budeme končit, takže asi zase nějak na příštím streamu. Takže mám tady fakt spoustu otázek. Já to projdu, všechno to tady zpracuju a pak se na to budeme postupně mrát. Jaké byly tvé dojmy z Doty 2? Ta mapa je větší než chce v lolku, to je poznát. Je tam větší, víc pohybu, já se v tom pořádně nevyznám ještě, protože to prostě na to nejsem zvyklý, takže... Těžko říct, jako mně se prostě líb hraje lolko, ale je to asi o zvyku, ale... Koukal jsem i na ty, koukal jsem na šampionát a... To bylo jako zajímavý, ale... Vím, že tě docela tam kosí, tak to... Máš 16. dobro, tě. Co máte za PC? Daisy, kdy vyjde, už mám zapsáno, to je dokonce první otázka. Co máte za PC? Je to 6 jádro GTX 560 Ti 16 GB RAM. To je asi to nejdůležitější, co o tom můžete, co o tom chcete vědět. Borderlands 3 bude a kdy? Píšu si. Kolik tě stál PC? Asi 30 tisíc. Také ta souhry škodlivé? Nemyslím si. Byl to založen jenom celý náš biznis. Budete někdo hrát Final Fantasy? My ne asi, takže to. A 6 jádro Intel Pentium. Intel, nevím jestli Pentium to. To jsi si dostal peklo? To jsem měl sejmu Pepanu a 7. Jo, online Final Fantasy? Ne, asi ne, já na to moc nejsem na Final Fantasy, takže. No to by si asi měl dostavit něco nějaký jako Magic Resist, ty vole, spíš. Ne. Ne. Mám dost. Keď si myslíš, že ta práce pro Replay baví a oplatí se to finanční stránce? No, jakoby těžko říct. Jako mě to baví stoprocentně, po finanční stránce se to asi moc nevyplatí. Existují práce, za který se vyděláte víc, ale my to prostě děláme, protože nás to baví. Takže to je důležitější. Hráváte Battlefield 3? Nehraju to moc. Striker, ty máš skiny snad na všechny postavy? Ano, snad skoro na všechny postavy mám skin. Na některý i všechny. Saints Row, proč je čím dál horší? Tak na to se zeptáme. Jestli mám na to odpovědět, výváři, něco vůbec. Jak ti jde net, no. Cože? A tyhle, ty máš 3 z 5 killů tvýho týmu. Ukaž tam top na díl trošku, abych to viděl. Jo, Morgana 08. Viděl mi. Zjeda 12.0. To asi dělá dost. Jo. Morgana rage quitla, ne? Nevím. Tak, proč hraje na 60 fokusů? Nevím, proč hraje na 60 fokusů. Tak to mám tak nastavený. Proč už nevím najíst Battlefield 3 replay server, měl by fungovat normálně, takže tam nevím.
Fallout pokračování, píšu si. A co říkáte na GTA 5, tak víme. Proč Ubisoft nechal tolko problémů, nevíme. Tak, kdy vyjde Dota 3, to taky nevíme. To je asi stejná otázka jako s tím Half-Lifem, to si ani zapisovat nebudu. Kdy bude karetní hra League of Legends, tak to si tady napíšu. Napíšu si tady karetní desková hra. Chystají něco takového. Z jaké hry jsi byl nejvíc zklamaný? Jo, to si pamatuju. Aliens Colonial Marines, to jsem byl hodně zklamaný. Tak. Nevíte, kdy vyjde Elder Scrolls Online? Už mám zapsáno. Last of Us na PC mám zapsáno. Takže... Hele, nová otázka. Jak to, že mě to vždycky vyskáčem, dá se to nastavit? To se nějak dá nastavit, ale už nevím jak. Blizzard vyjde někdy Hearthstone a bude to free to play, píšu si. Jaká je nejlepší hra, kterou si kdy hrál? Jestli je to hra, kterou hraju nejdýl, tak to je asi League of Legends a WoWko TBC. Byl to Farcraft, nový datadisk, mám zapsáno? Nemám zapsáno možná. Reload, můžu si vás přidat na Steamu, můžeš si nás přidat na Steamu. A jak Fallout bude pokračování, mám zapsáno. Bude ještě někdy pokračování Just Cause, tak to si zapíšu. Pepa 017 tady vykosí úplně všechny sám. No. Jako bych to neříkal. Revolut máte Origin? Mám, no. Origin. Jaké máš elo? Jsem v platině 5C. Kdy vydají nové díly z Walking Dead? Tak to si zapíšu. Replay, proč děláte recenzi na Deadpool tak dlouho po vydání, když už má 90% lidí dohranýho, no prostě na to nebyl čas. Jak hodlají ukončit nějak smysluplně Asasina, tak to nám asi nezodpovím. Bude Crysis 4, to mám zapsaný. Kolko bude stát Nvidia Shield v eurech u nás? No mám pocit, že okolo 300 eur to bude. Budete zkoušet tu hrát novou MOBA hru God Me, co vychází 29. srpna na PC? No asi zkusíme a pokud bude něco k čemu, tak se asi i zrecenzuje v replay. Road jméno na Originu, já jsem o Striker, podle to mě tam musíš najít, takže... Tak. Kdy vydají další díly na Walking Dead, už jsem si zapsal, pokud jsi to teda jsi to tady psal znova, už jsem si zapsal. Assassin's Creed 2010, Mirror's Edge, no, nemožný. Ty vole, tady Pepa zas, no, se mi to šel vyumí. Proč má spely 1, 2, 3, 4, 5, 6? No, to je nastavený, já totiž hraju Striker.cz, protože já mám na QWER všechno v smartcastu, takže... Blave vydají nakonec tu slibovanou Steam konzoli, tak Steam Cube, tak to si zapisuju. Bude někdy film z metra 2033 nebo Last Light? Zapíšem si, že?
Nebo Steambox, Steambox, no to asi jo. Asi ho dostanete tady přes prdele, ne? Už to asi ukončí, no, s náma. Když tam naběhnou tu ziru nabrát. Lo, jak jsi mu dal do tý ultiny? To jsi hustý docela, ty jo. Jsi mrtvej. Jsem hrozně tuhej. A já se tady vyhýlu, ty vole. Diablo 3 bude datadisk, mám zapsáno. Rozdáváte někdy hry na Steam? No rozdáváme. Vol, double kill. Co? Ten už nám asi ale nepomůže, ten double kill úplně. Hry na Steam někdy rozdáváme. Kdy vyjdou grafické karty AMD série 9000, tak na to se ani ptát nebudem, protože to není v rámci her a nevím, jestli tam vůbec budou, a kdyby tam byly, tak že pochybuju, že nám tam bude někdo by tohle zodpověděl. Ta Morgana se na to docela vykašlala. Morgana to líbila, no. Proč jsi jen v platině, že nemám čas to pařit každý den pořád? Jak si představuješ holku za 10 let, no to nevím. A Call of Duty Black Ops 2 asi mezi těma kódama jen tak nebude. Za jaké postavy jsi hrál v Dotě 2? Myslím, že ten Skeleton King a Sniper, to jsem hrál. Teďka říká, že v GTA 5 bude na PC, protože začali dělat ovladače od Nvidia. Říká se, že GTA bude na PC. Těžko říct, těžko říct. Zeptáme se, jestli GTA 5 bude na PC vůbec. Uvidíme, co na to zpovědí. XPK je tady. Ty vole. Co jen? Lol. Lol, tak se zapí. A teď přišel Pepa, ale. Au. Lol, Pepa je dobrý. Jdu tu, hej. Lol. Lol. Pepa vám docela dodal přes... Prdeli. No, Pepa to vyhrál, no. Má Bětka přítele, tak na to nejsem asi schopný odpovědět. Ačkoliv tu otázku jednu, tak nechci kazit to. The Division mám tady někde dokonce zapsaný, myslím. The Division, jo, mám zapsaný, takže na to se ptáme. Kdy... Tak. Máme dohráno. Můžu? No jasně. Máme dohráno. Už dá, už víc hrát nebudem. A tady to uložím. Ukážu vám, co máme všechno zapsaný. Už víc otázek teď dávat nebudem, už jste měli dost času. Takže já tady dám plochu. A tady to takhle schodím. Tady dole otevřu. Tohle kravina. Jsem to ukládal, myslím, sem, tady. Otevřel jsem to? Mhm, asi. Tady. Tak, tohle všechno tady máme zapsaný. Tohle jsou všechno otázky, na které jste se ptali. Takže na tohle všechno vám nějak zkusíme zodpovědět, co nejvíc. A díky moc, že jste se teda zúčastnili dneska streamu. Já se na vás asi budu těšit. Já se na vás asi budu těšit na Gamescomu, respektive Bětka se na vás bude těšit na Gamescomu. Z blogů a z pořadu. Já určitě vám napíšu na Refresh. Na Refresh dáme dohromady ty otázky a oni vám zodpovědí třeba Bětka, ale já pak dám dohromady všechny otázky. Na Refreshi udělám topic a všechno to tam zodpovíme po jednom, abyste to. Tak jo, díky za hru. Jo, děkuju za sledování, vím, že jsem byl špatný, ale zahráli jsme si aspoň. No to nejde, to si zahrát. No. Tak jo, hele, tak se mějte a čau čau. Mějte se, zatím.